Zdá se, že je všechno připraveno. No a my už pomalinku budeme startovat. Tým, který odchází na startovní čáru, ještě 30 vteřinek a já myslím, že kluci půjdou dřív. Závodníci na místa, připravte se! Pozor! A je odstartováno, Benešová voda utočí na koši, se zdařila voda a jde do stroje, tady...